Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa na procenta. Je to takový jako pokračování toho předchozího videa s procentama, jo? Čili tady by mohlo být třeba napsáno procenta jako dvě, jo? A je to vlastně o tom, že chci, aby prostě co nejvíc z vás umělo hezky pracovat s procentama elegantně, že jo? Tak, v tom minulém videu jsme si říkali, že když chci spočítat nějaký počet procent z nějakého celku, třeba nevím, chci udělat třeba 38%, že jo, z, já nevím, 500, jo, tak to vypočítám tak, že těch 500 vynásobím žádná celá 38, jo. Kdybych chtěl 75%, tak to budu násobit krát žádná celá 75. Kdybych chtěl 138%, tak to budu násobit krát 1,38. Kdybych chtěl 255%, tak to budu násobit, ten základ, že, ze kterého to počítám, krát 2,55. Jo? Tak. To byla hlavní message toho minulého videa. Pak tam byla ještě jedna jako message, že jo, a ta byla, že když chci třeba dávat slevu, jo, tak když chci dávat slevu minus 15%, že jo, tak vlastně počítám 85% z původní ceny, takže když chci na něco dát 15% slevu a chci vědět, kolik to bude po té 15% slevě stát, tak to budu násobit tu původní cenu, žádná celá 85. Kdybych chtěl dávat slevu, já nevím, 30%, že jo, tak to budu násobit krát žádná celá 7, jo? Proč? Protože to prodávám za 70% té původní ceny a tudíž chci udělat 70% z té původní ceny, jo? Kdybych chtěl naopak něco zdražit, tak třeba plus 25%, že jo, tak to budu násobit krát 1,25, protože to vlastně počítám, prodávám za 125% původní ceny a tudíž chci vědět, kolik je 125% z té původní ceny. Tak tu původní cenu vynásobím 1,25 a tak dále, jo. Tak a teďkonc, to, o čem se budeme bavit dneska, je jakési řetězení těch slev a těch zdražování, jo. A proč jsem se rozhodl o tom natočit video? Protože jsem dostal vlastně do poradny, nebo k nějaké, ano, myslím, že to bylo do poradny, jakoby komentář k tomu minulému videu, kde někdo říkal, tak, kde někdo říkal, že mu to jako nějak úplně nevychází, protože my jsme měli v tom minulém příkladě, že v tom minulém videu bylo 8000 korun, stála nějaká věc, jo, a já musím střídat fixy, protože mi dochází šťáva. Tak, 8000 korun stála nějaká věc, že jo, my jsme na to dali minus 15%, jo, slevu, že jo. To znamená, že jsme udělali 8000 krát žádná celá 85 a vyšlo to kolik? Vyšlo to 6800, jestli se nepletu. Jo? Tak. Je to tak? Jo, takže nevím, to blbě. Kolik je? 10. Jaký divný, ne? Jo, dobrý. 10%, jo, vyšlo to. Tak. A já budu potřeba kalkulačku, že jo? Protože vlastně jakoby tyhle ty počty jsou do, já nevím, 8000 krát žádná celá 85, jo? Tak 8000 krát žádná celá 85, jo, 6800, jo. A on pak říká, no jo, ale když k tomu zase těch 15% vrátím zpátky, plus 15%, že jo, no tak, tak to nevychází, jo, tak nevyjde těch 8000, jo. Když teďkonc těch 6800, jo, vynásobím krát 1,15, jakože jsem k tomu přidal těch 15%, že jo, tak najednou 6800 krát 1,15 je 7820, jo? Jak to, že to není zpátky těch 8000, jo? Když jsem dal 15% slevu a pak jsem 15% zase zdražil, že jo? No, proč to tak není, že jo? Protože
Na začátku já dávám 15% slevu z těch 8000, to znamená počítám 15% z 8000, jo? Což je teda 1200 korun a proto dostanu výslednou cenu 6800, jo? Ale když to potom zdražím zase o 15%, jo? Tak těch 15% je samozřejmě myšleno z té momentální ceny, že jo? A ta momentální cena najednou je 6800 korun. A když k tomu teda přidám 15% ze 6800, tak 15%, že ze 6800 je 680 a půlka je 340, 680 a 340 je 1020 korun, jo? A ne 1200. Takže najednou těch 15%, které já pak potom přidávám, tak je počítáno z jiného základu, ne z 8000, ale ze 6800. A tudíž se nikdy nemůžu dostat na tu stejnou cenu, jako jsem měl na začátku, jo, těch 8000. Tak. A to, co tady ještě chci dál ukázat, je, představte si takový příklad, že máte nějakou, že třeba televize, jo, telka stála a pojďme zase brát 8000, jo? Tak. A byla nejdřív, se hrozně dobře prodávala, jo, tak ji zdražili o 10%, aby na tom víc vydělali. Jo. A pak už trošku zastarala a přestala se prodávat, tak ji slevnili o 20%, jo, aby prostě podpořili prodej. Že. A pak už to byl úplnej šmejt, tak zastarali, tak na to dali ještě další 50% slevu, aby to konečně dovyprodali, jo, ty zásoby. A nás zajímá, jaká byla výsledná cena, jo? Kolik na konci, za kolik se televize prodávala na konci, jo? Tak, první způsob, jak to udělat, je, že bychom mohli vzít 8000 korun, připočítat 10%, jo? Tak 8000, 10% je 800, 8000 plus 800 je 8800. Pak bychom na to, z toho mohli spočítat 20%, 20% z 8800 je blablabla, něco odečíst to a tak dále, že jo. To je takový ten pomalej způsob. Nebo bychom to mohli udělat tak, že bychom si řekli 8000 korun o 10% zdražím, dostávám 1, takže to znamená, že to musím vynásobit 1,1, jo, dostanu nějakou novou cenu. A tuhle tu cenu potom chci slevňovat, že jo, a takže ji budu násobit čím? No 0,8, jo? A potom to ještě znovu o 50% zlevním, takže to budu násobit 0,5, jo? Čili jeden ze způsobů, jak spočítat výslednou cenu, by bylo, že vezmu těch 8000, jo? Vynásobím to 1,1 a tím jsem dostal cenu po zdražení, jo? Po prvním zdražení, jo? To je cena, kterou to má po zdražení. A teď na tuhle tu cenu, že jo, je daná 20% sleva, jo? Takže jakoby tohle to já bych potřeboval násobit teďko krát žádná celá 8, jo, protože jsem slevil 20%. Takže to prodávám za 80% této ceny. No a prosím vás, tu závorku jsem tady nakreslil jenom proto, nebo napsal, aby jako bylo vidět, že dávám teda 80% cenu nebo 20% slevu na celý tohle, jenže ve skutečnosti násobení násobení má stejnou prioritu, že jo? Protože je tady násobení, tady je násobení, tak já tam tu závorku nepotřebuju, takže jsem to klidně mohl napsat takhle, jo? Takže tohle je cena po tom prvním slevnění, jo? A teď, když to vynásobím krát žádná celá 5, jo? Tak dostanu tu výslednou cenu po tom druhém zdražení, jo, slevnění. Takže 0,8 krát 0,5, 5 krát 8 je 40, tak to je 0,4. 0,4 krát 1,4, krát 1,1 by mělo být 0,44, jo. Takže 0,44 je součin těchto tří čísel, jo. Takže výsledek bude 0,44 krát 8000 korun, jo? Tak. Čili teďkon zase další zajímavá, hrozně zajímavá věc, že jo? Kdybych řekl třeba
jaká byla celková sleva oproti té původní ceně, jo? Tak vy byste si řekli plus 10, minus 20, minus 50, tak to je 10, to je minus 70 dolů, plus 10 nahoru, tak to je vlastně jako sleva, jakože to je sleva 60%, jo? Ne? Ale to není pravda, protože ve výsledku je to 8000 krát žádná celá 44, jo? To znamená, že my to prodáváme za 44% té původní ceny. Takže jaká byla celková sleva? No celková sleva byla 56%, jo? Kdybych to rovnou slevil o 56% z těch 8000, jo? Tak dostanu stejnou cenu, jako když to nejdřív zdražím o 10 a pak o 20 zlevním a pak o 50 zlevním, jo? A ještě chci říct jednu věc. Slevnit o 20 a potom o 50, to je něco velmi jiného, než slevnit rovnou o 70%, jo? Protože se to počítá z jiných základů, že jo? Kdybych vzal 8000, jo? A slevnil to o 70%, tak mi vyjde, to je vlastně žádná celá 3 krát 8000. Je to tak? Je to vidět na té tabuli? No, jakž takž, jo. Takže čekajte, asi to vezmu trošku. Tak, žádná celá 3 krát 8000, což je 2400, jo. Já to napíšu semhle, jo, radši. 8000. Když krát žádná celá 3 je 2400, jo? To by byla cena, kdybych dal rovnou 70% slevu na tu telku, která stála 8000, jo? Ale když to udělám postupně, když nejdřív dám 20% slevu a potom dám 50% z té nové ceny, tak musím brát 8000 krát sleva 20% je žádná celá 8, že jo? Protože to budu prodávat za 80% ceny. A potom krát žádná celá 5, jo? A to je 8 krát 5 je 40, že je žádná celá 4, jo? Takže si můžu, že je to telka. Tohle je žádná celá 4. Čili nejdřív slevit o 20 a pak o 50. Se nechová jako sleva 70% celkově, ale jako sleva kolik? 60%, že jo? Kde když dávám slevu 60%, tak prodávám za 40% původní ceny a to je násobení 0,4, jo? Takže 4x8 3200, že jo? 3200 by byla výsledná cena, jo? Takže je velký rozdíl, je, jakoby, nebo je rozdíl mezi tím dát celkovou slevu, anebo slevu a pak zase ještě jednou slevu na tu už slevněnou cenu, jo? Tak. A úplně poslední věc, kterou vám chci ukázat, je, co se bude dít, jestli je výhodnější nejdřív slevovat a potom zdražovat, anebo nejdřív zdražovat a potom slevňovat, jo? Tak. Představte si, že jste obchodníci, jo? A máte, prodáváte něco třeba zase za 8000 korun, jo? A chcete to nejdřív. A otázka je, abyste vydělali víc, jo? Máte to nejdřív zdražit třeba o plus 20% a pak slevnit o třeba 30%, no nebo kolik dáme? No dáme třeba 30%, jo? A nebo je lepší nejdřív slevit o těch 30% a pak zdražit o plus 20%, jo? Co je lepší varianta? Kdy budete to prodávat na konci za víc peněz, jo? Tak, schválně, co myslíte, jo? No, je to jedno, ne? Je to jedno, jo? Proč? Jaká bude výsledná cena po tomhle tom procesu? 8000 korun krát zdražit o 20% je krát 1,2. Že jo. A slevit o 30% je krát žádná celá 7, jo? Zatímco když bych šel tímto procesem, nejdřív slevil a pak zdražil, tak dám 8000 korun, ono to z vás bude samozřejmě fungovat pro jakoukoliv částku, jo? A teď konc dám krát, sleva 30% je, že násobím krát 0,7
a krát zdražím o 20%, to znamená krát 1,2. Jo? A určitě jste slyšeli o tom, že násobení je takzvaně komutativní. Co to znamená komutativita? 2 krát 5 je to samý co 5 krát 2. Jo? Můžu to prohazovat kolem toho násobení. A krát B je to samé jako B krát A. Jo? Pro čísla tohle to platí. To znamená 1,2 krát 0,7 je to samý jako 0,7 krát 1,2. Takže je úplně jedno, jestli jsem to na začátku zdražil a pak slevnil, anebo slevnil a pak zdražil. Jo? Pokud ty procenta zůstanou zachovaný. Takže vlastně, ať to udělám tak, nebo tak, tak na konci utržím vlastně stejnou část. Jo? A já jsem si teď říkal, že tohle je poslední věc, jo? Ale ještě chci ukázat jako jednu maličkost jenom, jo? A to je následující, jo? Když mám nějaký zboží, který stojí x peněz, jo? A já ho nejdřív o 20% zdražím a pak o 20% slevím, jo, to vlastně vracím se úplně zpátky k tomu původnímu zadání, že jsme o 15% slevnili a pak o 15% chtěli zdražovat a nevyšlo nám to samý, jo. Tak kolik bude výsledná cena, že jo? Tak 20% zdražit znamená krát 1,2, 20% slevnit znamená krát žádná celá 8, jo, a násobíme tím tu původní cenu, že jo. Takže 1,2 krát 0,8 1,2 krát 0,8 je žádná celá 96, jo. Takže to je x krát žádná celá 96. Takže to je, jako kdybychom to o 4% slevnili. Nedostaneme tu původní cenu. Když bych chtěl plus 50% a pak minus 50%, jo. Samozřejmě vždycky to myslím z té už nové ceny, jo. Tak to bude x krát plus 50% znamená krát 1,5, minus 50% znamená krát 0,5. Jo? 1,5 krát půl je žádná celá 75, takže tady bude krát žádná x krát žádná celá 75. Jo? To znamená, je to jako kdybych na to dal 25% slevu. Jo? Tak je to takový jako je to divný, že jo? Hnedka, když nejdřív dám slevu, a pak to zdražím o stejný procent, a mělo by to stát stejně, jo? Není tomu tak, protože já vlastně když to třeba nejdřív zdražím a pak slevňuju, tak tu slevu procentuální body jsou stejné. Ale těhle těch 20% je z té původní částky, třeba z 1000 korun, a tahle sleva těch 20%, ta už se počítá z té navýšené částky, jo? Čili ten výsledek bude míň. A proto vždycky, když vy to o stejný počet procent zdražíte a pak slevníte, tak vám vždycky vyjde, že ve výsledku je to sleva. Jo? A nebo to můžete nejdřív slevňovat a pak zdražovat a je to samý. Že jo? To jsme si už ukázali před chviličkou. Tak jo, přátelé, děkuju vám za pozornost. Doufám, že tohle to jako pojmete za své, protože ježiš, já bych byl tak strašně šťastný, kdybych někdy přišel do krámu, kde mám dostat slevu, jo, třeba až budu kupovat nějaký dárek třeba ženě a tam by prodavačka jako počítala mi tu slevu těmhle s těma způsobem, jo. To bych byl úplně nadšený a to, nebo kdybych třeba někde v nějakém obchodě, jako myslím v nějakém obchodním styku, jo, kdyby prostě se mi tohle stalo, tak to já bych byl úplně v sedmém nebi. Tak jo, přátelé, děkuji vám, mějte se krásně, uvidíme se příště. Čau!